Má život smysl? Tuto otázku si klademe všichni. Dnes se podíváme na 7 inspirativních přístupů, které vám mohou pomoci najít hlubší smysl života a změnit váš svět. Nechte se našimi pohledy motivovat k obohacení svého života a dosažení nových cílů. Je čas objevit pravý smysl života. Proč je důležité najít smysl života? Možná si kladete otázku, proč je to vůbec důležité hledat smysl života. Důvodů je mnoho. Za prvé, vám to dává jasný směr a orientaci ve vašem životě. Pokud víte, co skutečně chcete a co je pro vás důležité, můžete na tom cíleně pracovat a nenechat se rozptylovat nedůležitými věcmi. Za druhé, vám to dává pocit naplnění a štěstí. Když máte pocit, že váš život má smysl a že k něčemu přispíváte a směřujete, budete automaticky spokojenější a šťastnější. Může vám to také pomoci překonat těžká období. Pokud víte, proč žijete a co je pro vás skutečně důležité, můžete v obtížných situacích vytrvat a motivovat se k další práci. Celkově lze říct, že nalezení svého životního cíle může pozitivně změnit váš život a učinit z vás spokojenějšího a šťastnějšího člověka. Co přesně znamená smysl života? Určitě jste často slyšeli o pojmu smysl života, ale co to přesně vlastně znamená? Smysl života je otázka, kterou si klade mnoho lidí a na kterou neexistuje jednoznačná odpověď. Pro někoho to znamená najít konkrétní úkol nebo povolání, pro jiného je to být šťastný nebo založit rodinu. V konečném důsledku je však smysl života individuální záležitostí, kterou si každý musí definovat sám. Jde o to zjistit, co je pro vás důležité a co vás naplňuje. Smysl života se může v průběhu času měnit a nemusí zůstat navždy stejný. Důležité je, abyste se pustili do hledání a nechali se vést svými vlastními hodnotami a potřebami. Jak mohu objevit smysl svého života? Zajímá vás, jak objevit smysl svého života? Jednou z možností je zaměřit se na své vášně a talenty. Co vám přináší radost? Co můžete dělat celé hodiny, aniž byste měli pocit, že je to práce? Možná je to psaní, hudba nebo cestování. Pokud se zaměříte na to, co vás naplňuje, najdete svůj smysl života. Dalším úhlem pohledu je zaměřit se na to, co můžete dát druhým. Čím můžete ostatním pomoci nebo je inspirovat? Možná můžete založit charitativní organizaci nebo využít své schopnosti k pomoci druhým. Pokud se zaměříte na to, co můžete dát druhým, najdete svůj smysl života a zároveň pomůžete druhým. Existuje mnoho způsobů, jak objevit svůj životní cíl. Důležité je zaměřit se na to, co vás naplňuje a co můžete dát těm lidem okolo sebe. Za prvé, zamyslete se nad svými hodnotami a cíly. Jednou z inspirativních perspektiv, která může změnit váš život, je zamyslet se nad svými hodnotami a cíly. Je důležité vědět, co je pro vás v životě skutečně důležité a čeho chcete dosáhnout. Pokud znáte své hodnoty a cíle, můžete s nimi sladit svůj život a zaměřit se na to, co je skutečně důležité. Zamyslete se nad tím, co je pro vás v životě nejdůležitější a čeho chcete skutečně dosáhnout. Ne to, co říkají ostatní, čeho vy chcete skutečně dosáhnout.
zapište si své myšlenky a stanovte si jasné cíle, které vás přiblíží k vašemu životnímu cíli. Když budete znát své hodnoty a cíle, budete ve svém životě motivovanější a cílevědomější a zaměříte se na to, co je důležité právě pro vás. Za druhé, objevte svůj potenciál a dále ho rozvíjejte. Máte v sobě nekonečné množství potenciálu, který čeká na to, až ho objevíte a rozvinete. Možná jste ho ještě nepoznali, nebo jste neměli odvahu se jim zabývat. Nikdy však není pozdě svůj potenciál rozvinout a dále ho rozvíjet. Ať už se jedná o profesní, osobní nebo duchovní oblast, vždy je zde prostor pro růst a zlepšování. Pokud se zapojíte do objevování svého potenciálu a budete se rozvíjet, nejenže najdete v životě více naplnění a radosti, ale také posunete své schopnosti a nadání na novou úroveň. Nechte se vést svou zvědavostí a vnitřním pohonem a udělejte krok k nové inspirativní perspektivě. Za třetí, najděte si kolem sebe ty správné lidi. Jednou z inspirativních perspektiv, která vám může pomoci objevit váš životní cíl, je mít kolem sebe ty správné lidi. Jsou lidé, kteří vás podporují a povzbuzují, abyste šli za svými sny a dosáhli svých cílů. Tito lidé mohou do vašeho života vnést pozitivní energii a motivovat vás k tomu, abyste byli co nejlepší. Na druhé straně jsou také lidé, kteří vás stahují dolů a brání vám v dosažení vašeho plného potenciálu. Je důležité tyto lidi rozpoznat a distancovat se od nich, abyste ve svém životě uvolnili místo těm správným lidem. Najděte si lidi, kteří vás inspirují, kteří jsou pro vás výzvou a kteří vás podporují. Tito lidé vám mohou pomoci dosáhnout vašich cílů a doprovázet vás na cestě za smyslem života. Za čtvrté, přijímejte podporu z vesmíru. V životě jsou chvíle, kdy se cítíme osamělí a zdrcení, ale ani v těch chvílích nejsme sami. Vesmír je nám vždy oporou. Pokud se na tuto energii naladíme a otevřeme se podpoře, kterou nám vesmír nabízí, můžeme zažít skutečné zázraky. Nejde o to být pasivní a čekat, až nám vesmír dá vše, co chceme. Místo toho jde o to být aktivní, stanovit si své záměry a pak požádat vesmír o pomoc. Když se takto otevřeme, můžeme se spolehnout na neuvěřitelně silný zdroj energie, který nám pomůže uskutečnit naše sny a objevit náš životní cíl. Pokud se tedy někdy budete cítit osamělí nebo přetížení, pamatujte, že vesmír je vám vždy k dispozici, aby vás podpořil. Otevřete se této energii a zažijte zázraky, které pro vás život připravil. Za páté, buďte vděční za to, co máte. Jednou z inspirativních perspektiv, která může změnit váš život, je vděčnost. Je tak snadné zaměřit se na to, co nemáme, že často zapomínáme, kolik toho už máme. Buďte vděční za to, co máme, a uvědomíte si, že vám to ke štěstí vlastně stačí. Pokud se ve vašem životě zaměříte na pozitivní věci, budete jich také více přitahovat. Postoj vděčnosti vás nejen učiní šťastnějšími, ale také zlepší vaše vztahy a posílí vaše zdraví. Zvykněte si každý den najít něco, za co byste mohli být vděční. Může to být něco malého, například ranní káva, nebo něco velkého,
například milující rodina. Tím, že budete vděční, změníte svůj svět a budete si užívat života naplno. Za šesté, prozkoumejte své nitro a najděte klid. Možná jste už mnohokrát slyšeli, že cesta ke štěstí a úspěchu vede přes sebereflexi. Ale co to vlastně znamená? Jde o to, abyste lépe poznali sami sebe a pochopili, co je pro vás v životě skutečně důležité. Když se vydáte hledat svůj vnitřní klid, můžete se odpoutat od vnějších vlivů a očekávání a zaměřit se na to, co je důležité. Může to znamenat nové vymezení vašich hodnot a cílů nebo prosté utřídění vašich myšlenek a pocitů. Tím, že lépe porozumíte sami sobě, můžete také lépe navazovat vztahy s ostatními a budovat vztahy založené na důvěře a respektu. Udělejte si tedy čas sami na sebe a prozkoumejte své nitro. Pomůže vám to najít svůj životní cíl a změnit svůj svět. A za sedmé, trávit čas v přírodě. Jednou z inspirativních perspektiv, která může změnit váš život, je trávit čas v přírodě. Příroda nám nabízí nekonečný zdroj krásy, klidu a inspirace. Když se cítíte vystresovaní nebo přetížení, procházka v lese nebo na pláži dokáže zázraky. Čerstvý vzduch a přírodní zvuky vám pomohou uvolnit se a pročistit si myšlenky. Příroda vám také může pomoci spojit se s vaší vlastní spiritualitou. Soustředěním se na přírodní prvky kolem sebe si můžete připomenout svou vnitřní sílu a spojit se se svým životním posláním. Trávte tedy více času v přírodě a nechte se inspirovat její krásou. Klíč ke smysluplnému životu. A tak se dostáváme na konec tohoto článku o smyslu života. Podívali jsme se na 7 inspirativních pohledů, které vám pomohou objevit vlastní smysl života. Mluvili jsme o sebereflexi, vděčnosti, spiritualitě, společenské angažovanosti, kreativitě, dobrodružství a rodině. Jaký je však hlavní smysl? Klíčem ke smysluplnému životu je definovat si vlastní hodnoty a cíle a žít podle nich. Vytvořit své hranice. Jde o to, abyste se věnovali svým vášním a využívali své talenty k pomoci druhým a k seberealizaci. Jde o to zaměřit se na to, na čem skutečně záleží a vyhýbat se věcem, které vás činí nešťastnými. Jde o to, abyste se o svůj život starali cílevědomě a každý den vnímali jako příležitost něco změnit. A pokud budete tyto věci dělat, budete žít plnohodnotný a smysluplný život.